Rybary, vítám vás u nového videa. Dneska to bude takový krátký video, kde, jak to myslím, ukážu vám, kde bydlím a kde vážně bydlím. A jak jako to video podle toho popíšu a koukněte se na něj. Jmenuji se Barry Oprchal, na YouTube mě najdete jedině, takže mě je to jedno, jestli mi dáte like, nebo se vám to nebude líbit. Takže dislike. Je mi to jedno. Tak jdeme na tohle video. Takže, hle můj pokojík. Tady mám boxovací prtel, když udělám tohle. A nebo tohle je moje postel, vidíte, jak je špinavá. A nebo tohle, takhle mám tady plakát Spidermana. Takhle tady. Tady mám trošku bordel dole. A tam je něco spadlo. Mám tady. Mám tady prostě všechno různý, na co si vzpomenete. Takže bych chtěl mě jeden like. A jdeme dál. Jdeme dál. Tohle je taková naše. Tohle je má sekra nakreslená. Stají obrazek. Jdeme ještě přesunout se. Vidíte to? To je postel rodičů. Tady teď jsou ve Valencii. Takže vidíte. Vidíte tohle mikroskop. Tohle jsme koupili předevčírem. Prostě všechno různý, na co si vzpomenete. Teď to znáte. Tady je taková naše půda. Vidíte, tam máme všechno možné. Tady, vidíte. Tady mám nějaké penížky. Můžete se objednat na Barry Oprchal Shop. Tak. Všechno různé, no co se vzpomenu. Tady to je taková naše tam, tady to video už jsem jednou točila, ale vidíte, takhle to bude. Fuj, to je tam je zima, no tam je zima, kolik to tam má, potom zkoukneme, až půjdem dolů. Takže tohle je naše čerpadlo a tam nahoře skladujeme věci, děsivý, ale skladujeme tam. Protože když tam vylezete, tak je tam světlý oko. To jsou naše vysavače. A tady? Tady na to jsem vždy vrál, je to. Už se nevím ani jak se to jmenuje. To je můj klobouček. Když máte nějaký klobouček, tak se ho nebojte. Se přesuneme dolů.
se teda, já se slyšíte, my se přesuneme dolů, tak pojďte. Nejsem jako takový moc užvaněnej, ale doufám, že ne. Yes. Takže koukejte, tohle jsem si pro vás připravoval, ten kuk. Není nádherná. Dáme jiný efekt. Takže jako můžeme dát jiný efekt, to bych vydal. Takže nemůžeme, prostě nemůžeme, ale můžeme si dát trošku nabrat síly. Jenomže, jak vidíte, je tu bordel, ale je tu všude moc bordel. Koukejte tady, co mám. Teda jestli jdete domů. Co stane? Já už zase jsem tady, takže yes.
Takže tohle by byly písničky, jestli pustíme nějakou. Potom na konci videa. Fuj. Takže já asi se s vámi budu loučit. Chtěl bych 2 lajky na to, nevím. Takže čau.